Zdravím všechny a vítám vás u tohoto z toho velmi rychlého informačního videa. V tomto videu bych vás chtěl pozvat na zítřejší, tedy ve středu 10.6. stream, který bude probíhat od 12 hodin. Pokud jste viděli video, kde to je od 10, já jsem teď komu budu mazat a budu předělávat, takže je to od 12 hodin z toho důvodu, abyste to všichni stíhali, protože máte vlastně ty školy a takhle. Bude to zhruba 2 hodiny stream, budeme tam hrát to, co budete chtít vy, budete chtít chaty s fanouškama, bude výcvik, já nevím, hodnocený bitvy, je to úplně jedno, je to čistě na vás, tanky na přání a tak dále, takže je to fakt opravdu čistě na vás, takže zítra ve středu 10.6. od 12 hodin. A pak mám ještě pro vás jednu věc a to je, že jsme založili s kamarádama nový YouTube kanál, který se jmenuje Xagas Team Z, kde vlastně budeme hrát čistě jenom gameplay ze hry World War Z, což je v překladu Válka Z, kde vlastně máme nějakých 7 odběratelů a vlastně převážně to prostě jsou lidi, kteří mluví anglicky, zkrátka je to úplně jedno, protože stejně ta hra je prostě v angličtině a tam je to čistě prostě bez jakýchkoliv prostě zvuků, takže nebo čistě jenom zvuk té hry. Takže pokud máte rádi tu hru nebo chcete vidět nějaký gameplay, tak se můžete podívat. Budeme to hrát minimálně vždycky ve dvou, plus třeba ještě potom někoho přibereme, nějaký random lidi nebo takhle. Takže to je teda první a druhá je teda, že zítra toho 10.6. ve středu od 12 hodin bude teda stream, který bude zhruba 2 hodiny, bude to čistě z blicka. Jo, to bude ode mě všechno. Díky za shlídnutí a mějte se. Čus.